start letošní závodu dračích lodí. Lodě jsou připraveny, vidíte, srovnávají tu špičku, přesně do dráhy. A je odstartováno, slyšíme bubeníky, slyšíme mohutné pokyny, lodě se pozbuzují od našeho břehu, Bůčko Libové, dvojku dráhu, Rádku Dragoutým a trojku Břeclava. Kdo bude s tou nejrychlejší lodí, rozhoduje každý čas. Bůčko Libové, tedy zhodný sportovců a aktivně cvičící kapitánka bubenice lodí je osobní trenérka fitness paní Jitka Šimáčková, která jim tomu Libovému pomáhá a Bůček jim mizí. Prý je nejlepší klobásková dieta, nevím, tady jsem se díval na klobásky, jsou tady nějaké maďarské klobásky, tak to zkusíme. Je odstartováno. Z našeho pohledu na jednice Černá perla, na dvojice Otis, na trojice Glumotek a Utiáci. Takové jsou názvy posádek, které nám vyrazily do druhé jízdy rozjížďka B. Tak pozbudíme, vidíme, že to skutečně pochoduje. Takže jsme na vizíru a sledujeme, jak to projede, v jakém pořadí. No, budeme to muset hodně vyhodnocovat, protože to nejde okem zachytit. Podíváme se, co nám to ukáže cílová kamera. Jak to vypadá teda holky? A je startováno, to byla nějaká bleskovka. Takže z našeho pohledu, bratři vratice jednička, Gumotek z náfuky, dvojka a trojka, podíváme se, kdo tady bude nejrychlejší, jsme svědky v mimořádně vyrovnaný závodu. Ona ta dvoustovka se dá ještě tak bez dechu odjet, ale pak už potom dechu lapáte. Draci jedou jako draci. Ostrý skalpel to tam řeže. No neříkám, že strejda tam není, strejda měli zelený trička, ty ještě nejeli. Počkej, já si tam. Cestuji do Sáry, znovu vám to zopakuju. Na vtáci, na jedničku, na Brňáci. Dámy,
Thank you.
Takže odmeta, odmeta, E nám byla odstartována. Jednice do Kabrňáci, dvojka GBVčka, trojka Novťáci. Takže pojďme do toho, to zase vyrovnaný závod. Thank you.